Teď do kapsy. Ještě já vyráběla. Každý máš podělat. Na chvíličku. Máte něco k jídlu, no, jenom guláš a svíčko. Stromy porazit, aby Láďa mohl vyjet. Já jsem tu byl sám, ale s tebou. Ne, Pavel tu byl, sám tu byl. Vypravili jenom tobě, že? Sabik se řezal minimálně hodinu v kuse. Nejprve tady, že byl úkol lidí řvalo a teďka se dozvěděl, že jste tady byli dva nebo tři. Já jsem poslouchal a Sabik se chechtal celou dobu. Ten se minimálně hodinu řezal v kuse. Takže ten úkol dělal sám, protože se chechtal. A Papík nemluvil, nebo co? Papík tady hodinu vyprávěl zážitky z městské hromadné dopravy. Jak ztratil 6 batohů v Šalině. Ne, v Šalině, on tu ztratil tramvaj. Metrů. Co je Šalina tramvaj? Šalina je tramvaj, jo. Ale pro ně, no. A nebo rožní, ještě se říká na Moravě, co Češi neznají. Rožní jako rosy. No? A tu se všichni zvládli, ty máš málo sladký život sám. No, zírám, říkej. Já ti to sbírám domů. Láďa by byl znechucený už z toho. Ne, fakt to řekni. Ne, po pátý, ty vole, já kdybych něco slyšel po pátý, mě by to Ale já to neslyším, jako já už mám, počkej si úplně. Já jsem to neslyšel. Ne, já jsem přivez flašky, kořálky, plambotu. A říkal jsem právě, ta je dobrá, po té není špatně druhý den. Všechno jsme to vypili tam. A oni, já už jsem říkal, tak a půjdem. A oni, ještě jednoho si dáme, že jo. A já ho jenom kopnu a jenom jsem udělal. A jak jsme seděli u toho stolku, tak se to tam celý povřel. Ne, každý si tady ještě tomu říval, že jo? Peky a tak, já už dneska ne. Bezdomovci tam chodili a tak. Však jo, tady co si říkal. Sáhl bych se tam prodržel. Co kolik to bude prodávat? Pár kupů, nikdo už to nechtěl. Já mám taky to No, to by bylo je dobré. Tak vás mám všechny pozdravovat od Petra. Super. Víš co? Ona to nemá. To bych asi nezvládl. Ty k sobě. Dostanete si to na zem. Krtku, drž se, já ti fandím. Abych vyznal, Tak, ruce za záda všichni. ne, tenhle byl první, jo, takže s tím hodí daleko, aby jsme na ně viděli. Ruce za záda, kleknout pořádně. Ruce za záda. A když vstáš, tak je. V podstatě jde o první dvě místa, potom... Jo, první dvě. Je to tak? Je to tak? Jo, no. První dvě. Gratuluju k druhému místu. Druhý místo. Gratuluju, Vasiláči. Jdete si na obrovskou žízeň. Tak navíte ještě jednou skleničku. Luhačovice. Ještě na motoru, ten mám taky do nákladu, na firmu jsem to vzal. Budeš šikný líst, ale